A tady zase není zbraň žádná. Ty vole, kam zase jít? Dělání, dělání. To nám skutky zahrá. Tak jo. Lo. Tak tohle je nejvíc OP, co jsem kdy viděl, kámo. Tak tohle je... Nezobsedavě, ale tohle je masakr. To jak to ničí, halo? Kolik toho měl? 5, tak je OK. Stíhám to? Možná. Ono to má autozaměřovač, no tak. To potom se nedím, že to je OP. Kámo, jak ty si děláš se mě srandu, ne? Že ti zbyde jedno hápko.
Pěkně, no. No dobře no, ryb matro. Čekaj, že se mi tam nepodařila data trepat, ty vr. Tak jo. Pohodička. GG. Dejte like, pokud se vám video líbilo.